Ale jak nevyplatí? Jak není biznis? Tahle ta várka by byla zkušební a pak by to bralo celé arcibiskupství. V tomhle městě potkáte spoustu divných lidí. A nejdivnější z nich samozřejmě v taxíku. Za jedno srdíčko mi tak maximálně může polibit prdel, jo? No mami, ale já jsem kurva. No co? Pánové, nespinkejte za tím volantem, máme tady ryto před národním. Podle hlasu 27 let, bruneta v mini. Tohle je náš taxík. Dovolíte, slečno? Halt, ich muss pissen. Genau, halt, jetzt. V tomhle městě je ten největší mafián sám Bůh. Co vlastně dělá? Jo, ten je po smrti. Mein Gott? Dneska jsem rád, když přijde pár bezdomovců umýt si nohy ve svěcené vodě. Ja, klar, eine Gruppe. Je mehr Menschen, desto besser. Hejte s těmi bobonama! Pojďte do mě! Ne. Co je? Mám plný kostel hříšníků, které přivedu k nápravě. Toho se dotýkali Führerovy ruce.